Ahoj, já vás zdravím v dalším videu Udělej si sám. Dneska je tady nový video s foam clay a s touhletou figurkou. Už je tady jeden udělaný, to je kostým čarodějnice vlastně. No a dneska udělám kostým jednorožce. Takže já vám nejdřív ukážu, jak to z toho sundáte, protože minule jsem to dělala, takže jsem to dala přímo na tu figurku. Já to normálně rozstřihnu. A to stejný takhle přímo s tím kostýmem. Už se to takhle skoro trhá. Takže buď to se to nastřihne, anebo se to pokusíme sundat. Takhle vypadá foam clay, když se rozstříhne. Já jsem to schválně rozstříhla na zadní straně, aby se to šlo případně znova použít. Muselo by se to samozřejmě trošku vylepšit. Takhle se to spojilo mezi nohama, takže tam vznikla takováhle věc. A dalo by se to třeba slepit lepící páskou. Tak, zepředu kompletně nepoužitý. Nepoškozený. Tak, musíme to trošku očistit. Buď rukou nebo vodou. No a tady máme jednorožce, který je strašně roztomilý. Krásně se třpití. Takže já jsem si ho tady vzala, abych se mohla trošku orientovat, co se týká barviček a celkově toho kostýmu. Takže vezmeme bílý. Tohle je silk clay. Takže ruce nahoru. A silk clay hezky krásně takhle obtvarujeme kolem těla. Uděláme krátké šaty. Já si vezmu takhle takovou věc, trošku to zarovnám. Budou to šatky bez ramínek. No, teď tam přijdou nějaký růžové prvky. Teď vezmu foam clay zase, a aby to bylo taky zajímavější. Vždycky malý kousek oddělíme. Tak, tři jsou fialový, dva jsou růžový. No a takhle dozadu teda uděláme ocas.
No a samozřejmě chybí roh. No a teď přijde na řadu ten roh. Já udělám podobně, jako je tady. To znamená fialovo-růžový. Tak to se takhle zatočí, musí se udělat samozřejmě tenoučký proužky. Tak, hotovo. A to se takhle nasadí. Já ještě dělám takovýhle dvě kuličky a to budou uši. A vezmu si tady zase pomocníka. Mám tady takový highlight, mám tady tyhle ty kytičky, tak jsem si říkala, že taky použiju. No a tím je Stalin kostým na party hotovej. Takže doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo. Mně teda přijde, že ty šatky se povedly, tak doufám, že i vám se líbí. Sama bych si takový přála. Takže mějte se hezky, hlavně odebírejte, zmačkejte na zvoneček, ať žádný videjko nepropásnete a já se těším příště. Ahoj!